Městy s Nehvězdy je ideálním místem pro klidný a pohodlný život v bezprostřední blízkosti Prahy. Obchodní centrum a metro Černý most je díky přímému napojení na D11 vzdáleno jen 10 minut jízdy autem. K dispozici je i veřejná autobusová a vlaková doprava. Přímo v Nehvězdech je základní i mateřská škola, nákupní centrum, supermarket Lidl, několik restaurací, sportovní hala, atletický stadion a další sportoviště, dětská hřiště, dětské centrum Dráček, knihovna, ordinace dětského i praktického lékaře, zubní ordinace a další vybavenost. Okolí i městy samotný poskytuje řadu příležitostí k relaxaci a trávení volného času v přírodě. Nehvězdy nabízejí moderní bydlení v rodinných a bytových domech ve třech lokalitách. Nejstarší z nich na Bulánce najdete i unikátní centrum vzorových domů, kde si můžete prohlédnout 7 různých typů rodinných domů Kanaba, prokonzultovat vaše požadavky a vybrat si vše včetně vybavení do posledního detailu. Aktuálně dokončované čtvrti u Studánky jsou k dispozici zejména nové rodinné dvojdomy typu Uno a Uno City, každý s vlastní zahradou a dále moderní bytové domy. V třípatrových viladomech najdete jedno až třípokojové byty pro mladé páry i rodiny s dětmi. Přízemní byty mají každý rovněž svou zahrádku. Přímo v lokalitě se nachází vzorový dům i vzorový byt, kde se můžete na vlastní oči přesvědčit o kvalitách bydlení Kanaba v Nehvězdech. Těšíme se na vaši návštěvu.